Za mlhou hustou tak, že by se dala krájet, no téměř, stojí Bedřichovský stadion a na něm dnes začalo závodní dění v rámci víkendu 52. Čes jizerské padesátky a první na řadě byly dětské závody. Mini jizerská pojišťovny VZP tradičně otevírá závodní dění celého víkendu a jde o jednu z nejhezčích součástí tradičního závodu. Považte, že nejmladší špuntíci, kteří si navlékli číslo a závodili, se narodili v roce 2016. A co říkáš tomu, že jsi vyhrála, že jsi byla nejrychlejší ze všech? Je dobrý. Kolik pak ti je let? 5. 5. 6 let, chodíš do školy? Ne. Nejmenší děti běžely trať dlouhou přibližně 300 metrů za mohutného povzbuzování rodičů nebo místního maskota, Veverky Jizerky. Radíme, moc gratulujeme k vítězství, jak se ti běželo? Dobře. Kolik pak ti je let? 5. Mini jizerská pojišťovny VZP byla vyprodaná už den před závodem. Děti byly rozdělené do 10 kategorií. Ti nejstarší závodili na 2 nebo na 3 kilometry. Aleš Hřezáč, syn jizerské legendy Stanislava Hřezáče, byl loni druhý. Tentokrát zvítězil s půlminutovým náskokem. Jo, jel jsem na hladkej. Šlo to dobře. Stopy byly trochu rozježděný. A jo, to dobrý. Ani moc nemám natrénováno, spíš míň. Nevím, tak... Asi mě to vyšlo, trochu byl rychlej sníh celkem a lyže taky. V pravé poledne pak odstartoval první z hlavních závodů víkendu Volkswagen Bedřichovská 30, které se opět účastnil třeba pětinásobný mistr světa skifař Ondřej Sinek nebo předseda Českého olympijského výboru Jiří Kejval. Já mám rád všechny sporty a prostě veslování je asi jediný, kde se jezdí pozadu, takže tam si to užiju dost, takže jsem rád, že teď můžu změnit směr a jedu popředu. Já chodím každý den ráno, teďka na Vypichu máme úplně super upravenou trať a tak tam trénuju. Letos byly dobrý podmínky, jsem to hodně najezdil, tak doufám, že to nebude ostuda úplná. Mezi muži obhájilo loňské prvenství Němec Tony Escher. Z Čechů byl nejlepší jablonecký Jakub Sikora, který tak zaznamenal svůj druhý nejlepší výsledek kariéry v rámci závodů rámujících víkend Čes jizerské padesátky. Zpočátku velice pěkně, nikdo se nehrnul nějak dopředu, tak jsme asi po Kristiánově jeli tak nějak po spolu a potom vlastně to stoupání nahoru, tam se to trošku potrhalo. No. Mezi ženami po páté v řadě vyhrála jablonecká Klára Moravcová. Tentokrát triumfovala s obřím náskokem více než 4 minut. Jsem to dobře, jsem byla překvapená, hlavně jsem si snažila technicky a klouzat se oproti klukům a mě tady ta trať vyhovuje prostě, no. Je těžká, ale je lyžařská hodně. Na start Čes jizerské padesátky se na místě už chystá i česká ženská jednička ve Vismasky Classics Kateřina Smutná. Tentokrát má ale z výsledku obavy. Jestli zrovna budu prohánět Britu, to nevím. Vzhledem k tomu, co se mi zase stalo, protože je to vlastně 5. závod a po každý před tadním závodem mám nějaký problémy. Tentokrát to byly žaludeční problémy. Koupila jsem si bagetu na pumpě, což normálně nedělám, ale uvidíme v neděli, jak to půjde. No. Pod umělými světly se jel taky adrenalinový Nič Sport Sprint. Jehož vítězi se stali 2 norští lyžaři, Ingeborg Dálová a Didrik Fjeld-Helset. Nejlepší Češi byli Adéla Boutíková z Vltava Pant Ski týmu na 2. místě a Adam Matouš, který byl 3. mezi muži. That was really good. I had some Czech guys in Estonia. That was really fast. So I was barely able to keep up and then at the finishing stretch it was just to go all out and luckily it was enough to win. So very fun race and a lot of good competitors. Od roku 1971 se jizerská padesátka běhá jako memoriál expedice Peru k připomínce 15 horolezců z Liberecka, Prahy a Ústí nad Labem, kteří zahynuli pod 7000 Huascaránem a kteří, co by členové klubu Lokomotiva Liberec, padesátku spolu zakládali jako závod k otestování výkonnosti. Jejich památce je věnován odkaz celého závodu a tichá vzpomínka u památníku na Bedřichovském stadionu. Jizerská padesátka v sobě snoubí úctu k historii, excelentní sportovní výkony a nebo třeba také i takovouto zábavu. Tak skoro.